Stopte! Kapitán Jens Nansen se hlásí dle rozkazu, admirále. Ráda vás zase vidím, Jenci. Posaďte se. Děkuji. Jak se má sem? Má se skvěle. A co vy? Slyšela jsem, že jste momentálně kapitán bez lodi. Je to tak, moji loď USS Trinculo museli po operaci návrat do doku odtáhnout. Ještě tak 2 měsíce se tam pobyde na opravách. Tak to byste asi rád získal nové velení. Samozřejmě. Většinu mojí posádky už dávno odvelili a já už týdny čekám na nové rozkazy. Válka s Dominionem pokračuje. Jsem kapitán. Patřím na můstek hvězdné lodi. Důstojníka vašeho formátu nenechá hvězdná flotila sedět na střídačce věčně. Je to vlastně důvod, proč jsem vás sem dneska pozvala. Co víte o sektoru Merton? Je to poměrně klidný sektor poblíž romulanské neutrální zóny. Poslední dobou už tak klidný není. Jen za minulý týden tam zmizela 3 federační plavidla. Podle rozvědky v sektoru operuje několik lodí Dominionu. Naše síly jsou momentálně rozptýlené, přesto však potřebujeme někoho, aby tam zamířil. A zamával vlajkou a ukázal, že flotila dokáže hájit svoje území. Chápu. Přesně tak, Jenci. Potřebujeme tam někoho zkušeného. A hlavně rychle. Tohle je USS Minneapolis, nejnovější loď třídy Norway. Ona a její 3 sesterské lodě utvoří eskadru, kterou vysíláme do sektoru Merton. A vás já chci na její palubě. Není to sice třída Galaxy, ale určitě bude mít pár trumfů v rukávu. Minneapolis a celá eskadra musí odletět zítra. Zítra? Admirále, to přece nemůžete myslet vážně. Vždyť jsem loď ještě ani neviděl a neměl šanci si vybrat vyšší důstojníky. Myslím, že jste mě tak úplně nepochopil. Minneapolis už svého kapitána má. Je jim Victor DeSantis, ten posádku několik posledních týdnů se cvičoval. Ale vždyť jste přece teď říkala, že... Říkala jsem, že vás chci na její palubě. Ale ne jako jího kapitána. Vy budete velet celé eskadře a Minneapolis se stane vaší vlajkovou lodí. Kontraadmirále Nansene. Admirálův deník, hvězdné datum 51854,2. Jsou to už 2 týdny, co jsem převzal velení 38. eskadry. Stále se zžívám se svojí novou funkcí. Celý život jsem trávil ve vesmíru, velel jsem 5 lodím a přesto je to tentokrát jiné. Nyní mám pod sebou 4 lodě a 4 kapitány. Každý z nich je odpovědný za svoji loď a svoje lidi. V některých chvílích se však na své vlajkové lodi připadám jako pasažér. Obávám se, že kapitán DeSantis nenese moji přítomnost úplně nejlíp. Nicméně věřím, že je profesionál. Admirál na můstku. Seďte, kapitáne. Je to vaše křeslo. Jak probíhá naše cesta? Loď šlape skvěle, admirále. Za 24 hodin vstoupíme do sektoru Merton. Pošlete zprávu kapitánům lodí San Jose, Luanda a Nuuk, ať se za hodinu dostaví na palubu Minneapolisu. Nadporučíku, Ano, pane. jaké máte plány s eskadrou? To bych raději probral se vším najednou. Za poslední 3 týdny nám v oblasti zmizelo 11 civilních dopravních lodí. Poslední poslala tísňové volání před 2 dny. Naším úkolem je převzít hlídku v sektoru
a stabilizovat situaci. Máme nějaké informace o tom, jaké mají lodě? Bohužel nemáme, ale rozvědka se domnívá, že půjde pouze o děmhadarské stíhače. Ona se domnívá? Dominion nebude nasazovat svoje nejtěžší lodi jen proto, aby napadali naše zásoby v týlu. Přesně tak, kapitáne. Ale nemůžeme se na to spoléhat. Před sebou máte svoje rozkazy. Hodlám eskadru rozdělit. Pokud narazíte na loď Dominionu, vypořádejte se s ní podle vlastního uvážení. Takže lodě budou operovat samostatně? Ano, každá bude mít svoji hlídkovou trasu. Tak pokryjeme celý sektor ideálně. A admirál? Rater 6 je obchodní křižovatkou celého sektoru, ale bohužel pro nás také planetou, kde nemají hvězdnou flotilu příliš v lásce. Proč ne, admirále? Před 60 lety se na orbitě planety střetla USS Britannie s romulanským dravcem. Obě lodi spadly na povrch a způsobily ekologickou katastrofu. Od té doby je severní kontinent Rateru neobyvatelný. A proč tedy musíme řídit naši činnost v sektoru zrovna odtamtud? Vzhledem k pozici planety nemáme příliš na vybranou. Neměli tam poslat spíš nějakého vyjednavače? Za ideálních podmínek, ale specializovaného vyjednavače bohužel nemáme. Nejvíce diplomatických zkušeností má kapitán Teplur. Vy se svojí lodí poletíte přímo k Rateru. Rozumím, admirále. Ale pořád je to důstojnice hvězdné flotily. Znovu se potvrdí staré vulkánské přísloví. Jenom Nixon může do Číny. Kapitáne DeSantisi, počkejte prosím. Chtěl jsem se vás zeptat... Máte se mnou nějaký problém? Omlouvám se, admirále, jestli jsem byl nějak Nechci slyšet nezdvořilý, vaše ale- omluvy. Chci vědět, jestli se mnou máte nějaký problém. Mohu mluvit otevřeně, pane. Obávám se prostě, že si hodláte uzurpovat velení mé lodi. Přeci jen. Admirál na takovouhle misi? Vždyť by stačil velící kapitán, jako byl Benjamin Sisko při operaci Návrat. Já při operaci Návrat byl a technicky vzato velel admirál Ross. Každopádně máme svoje rozkazy a budeme se jimi řídit. Ale chápu vás, věřte mi. Také bych raději velel vlastní lodi. A toho se právě bojím, pane. Obzvlášť teď, když jste eskadru rozdělil a jsme tady na jednu loď dva. Je to jednoduché. Admirál dává strategické rozkazy a kapitán taktické. Já budu říkat kde a vy jak. Zdá se vám to fér? Asi ano, pane. Můžete jít. Kapitánův deník. Hvězdné datum 51886,1. Luanda dorazila k Rateru 6 a mám za sebou první jednání s jejich vládou. Zatímco čekáme na zbytek eskadry, vyslala jsem svého prvního důstojníka, komandéra Kavola, aby se s výsadkem vypravil na povrch a pátral po agentech Dominionu. Jako Denobulan má na tyhle věci čuch. Není to sice vlastnost založená na logice, ale přináší výsledky. Přímý zásah do gondoly na pravoboku. Ztrácíme rychlost. Opětujte palbu phasery. Připravte kvantová torpéda. Hlášení. 3 lodě jsou zničeny, zbývá poslední. Štíty na 15%. Přímý zásah do trupu. Štíty selhávají. Torpéda jsou připravena. Máme jen jedinou šanci. Zaměřte se na jejich příď. Ruším ten rozkaz. Zaměřte se na spodní část trupu. Admirále. Splňte rozkaz. Ano, pane. Nepřátelská loď zničena, admirále. A kapitáne. Byl to poslední model vyrobený v Alpha kvadrantu. Podle hlášení rozvědky mají jediné zranitelné místo na spodní části trupu. Admirále, při vší úctě. Zpochybňoval jste mé rozhodnutí v kritickou chvíli. Věděl jsem o té lodi něco, co vy ne. A já zase vím, že tahle loď může mít jen jednoho kapitána. Admirále.
Nadporučíku Sajbole, ústek je váš. Zrušte červený poplach. Ale pane... Prostě to udělejte! Admirálův deník, hvězdné datum 51890,3. Eskadra se konečně seskupila na oběžné dráze Ratiru. Kromě běžných hlášení jsme s kapitánem DeSantisem za posledních pár dnů nepromluvili. Nyní musím pokračovat v práci a chystám se vyslechnout hlášení kapitána Teplur. Takže máme povolení od Ratiřanů se trvat na vyšší orbitě. Přejí si však, abych je i nadále informovala o našem postupu. A poslala jsem svého prvního důstojníka na povrch planety, aby pátral po důkazech o činnosti Dominionu. Rozumím, kapitáne. Vyřiďte mé pozdravy vládní radě a informujte mě, pokud váš první důstojník něco objeví. Počítám s tím, že se eskadra zdrží na orbitě planety ještě asi 2 dny. Ano, pane. Teplur konec. Vstupte. A kapitáne, zrovna jsem vás chtěl požádat o hlášení. Bude rychlé, pane. Chci, abyste tohle poslal velení hvězdné flotily. Co je to? Žádost o převelení na jinou loď, pane. To myslíte vážně, kapitáne? Naprosto, admirále. Ale flotila vám jinou loď jen tak nedá. Velíte teď z Brusonové. To je právě ten problém, admirále. Já té lodi nevelím. Dobrá. Ale jsme uprostřed mise. Bude nějakou dobu trvat, než vás budu moc uvolnit. A do té doby budu plnit svoje povinnosti jako důstojník hvězdné flotily, pane. Můžete jít. Bezpečnost! Neklaďte odpor, kapitáne. A nesnažte se volat o pomoc. Vaši lidé vás neuslyší. Jak jste se sem dostali? Naprosto jednoduše. Váš první důstojník byl velmi ochotný a poskytl nám prefixové kódy k transportu přes štíty. Denobulané jsou tak úžasná rasa. Mít ke všemu svolného pacifistu jako prvního důstojníka. Představte si to. Stačil jen drobný nátlak a poskytl nám i přístupové kódy. Počítače zablokuj. Vždycky jsem si přála poznat vulkánce. Jste tak zajímavá rasa. Také jste pacifisté, ale i přesto umíte dobře bojovat. Samozřejmě Jem'Hadarům se rovnat nemůžete. Lidé jsou možná posledních pár set let hybnou silou alfa kvadrantu, ale vulkánci... Ty věřím jsou jeho mozkem. Kdybych vám teď pohrozila, že zabít celou vaši posádku, když mi nezpřístupníte palubní počítač, udělala byste to? No jistě, že ne. Skrze něj bych totiž mohla napáchat podstatně více škody. Tím pádem jsou lidé ve vaší posádce jen pouhými čísly. Jen statistikou. Potřeby většiny převažují nad potřebami menšiny. Je to tak? Proto vám nehodlám ani nějak vyhrožovat, kapitáne. My máme i jiné metody. Počítači, transportuj na povrch všechny, kdo nejsou v této kajutě. Nebojte se, my si je později vyzvedneme. Nemám potřebu likvidovat možné zdroje informací. Transportujte zbytek našich lidí na loď. A obsaďte ji. Můstek je náš. Máme kvantová torpéda? Ano, taktické systémy právě nabíhají. Kapitáne, Luanda se vychýlila z kurzu. Možná mají jenom problém s navigací. Co máte v plánu?
jménem Federace bombardovat planetu a tak ji proti vám obrátit. Jistě přemýšlíte, kapitáne, proč jsem si vás tu nechala. Jednak tu chci někoho z původní posádky, kdyby se vyskytly nějaké nečekané problémy. A pak také budu ráda za vaši jedinečnou společnost. Pochopitelně. To je typický projev megalomanského chování, vyskytujícího se u psychopatů. Chcete obecenstvo, máte emocionální potřebu dokázat si vlastní schopnosti. Předpokládám, že váš předchozí klon byl popraven za selhání. Jsme připraveni k palbě. Ano. Dobrá, zaměřte na nejbližší loď. Jsem ráda, že obecenstvo je na svých místech. Kapitáne, Luanda vypálila torpéda. Kam? Na nás. Cože? Kapitáne, spadly nám štíty. Tak je sakra zase nahoďte úhybné manévry, vzorec Delta 6. Červený poplach. Všichni na bojová stanoviště. Vypalte další salvu. Štíty na 70% a klesají. Hlášení. Luanda zničila San Jose. Použili jejich prefix, ale náš se mi podařilo zablokovat. Kapitáne, Luanda se zase obrací. Na nás. Připravte se opětovat palbu. Na naši loď, pane? Ano, na naši loď. To oni střílí na nás. Palte. Znovu vystřelili kvantová torpéda. Štíty další zásah nevydrží. Leďte přímo k nim, zkraťte vzdálenost, maximální rychlost. Admirále. Hned! Poručíku, ruším ten rozkaz. To je sebevražda, admirále. Zásah za 20 sekund. Splňte rozkaz. Měním kurz. Maximální impuls. Vypadá to, že všechno o federačních lodích nakonec nevíte. Připravili jste mě jenom o trošku času. Času, který admirál Nansen využije k opravám. Potom to budou 2 lodi proti 1. Tady nejde o matematiku, kapitáne. Četla jste řeckého vojenského filozofa Clausewitze? Věděla byste, že už on upozorňoval na to, že válku vedou lidé a ne stroje. Otočte nás a ustupte. Pošlete zprávu Nuku, ať nás následuje. Ano, pane. Co se stalo? Ať už Luandu obsadil kdokoliv, pořád používá federační protokoly. Torpéda se neodjistí, dokud nejsou v určité vzdálenosti od lodi, aby ji nepoškodili. A vy jste zkrátil tu vzdálenost. Přesně tak. Takže torpéda narazila neodjištěná do trupu. Admirále, zpráva z Ratiru. Je to od nadporučíka McCallové. McCallová. To je druhá důstojnice na Luandě. Co je ve zprávě? Posádka Luandy byla prý celá transportována na povrch Ratiru. Nemohou najít kapitána Teplur. Dobrá, vyřiďte McCallové, ať vydrží. Takže Luanda byla obsazena. A nejspíš už ji přenastaví torpéda, aby se odjistila okamžitě. Torpéda jsou připravena. Výborně. Volejte jich vlajkovou loď a zaměřte tu druhou. Zatím nemáme žádné škody. Naše štíty jsou na 50%. Jaký je tedy postup? Luanda se zase dává do pohybu. Admirále, Luanda nás volá. Sledujte ten rozhovor, kapitáne, a připravte se k boji. Spojte nás. Admirále Nansen, ráda vás poznávám. Kapitánka Teplur mi o vás vyprávěla. I když jen stručně. Její denobulánský první důstojník byl mnohem výřečnější. Vy jste kdo? Jmenuji se Imrina. A momentálně velím lodi Luanda. A co chcete? Pouze vás upozornit, že tu máme vaši statečnou kapitánku a že váš neuvážený útok na nás by ji mohl ohrozit.
Chce bombardovat Ratyr, admirále. Musíte Luandu zničit. To neuděláte, admirále. Nezničíte vlastní loď s vašimi lidmi na palubě. Naše záměry jsou vám již jistě jasné. Ovšem věřím, že jako příkladný důstojník federace se budete snažit najít řešení, jak svou statečnou kapitánku zachránit. Konec dobrý, všechno dobré. Nemám pravdu, admirále? Tak se zatím mějte. Luanda se připravuje k palbě. Admirále, navrhuji výsadek. Komandér Kolombová připravuje tým bezpečnostních důstojníků. Když jim vyřadíme štíty a transportujeme se na palubu, můžeme... Ne, na to nemáme čas. Ale pane, je tam kapitán Teplur. To je přesně to, co ona chce. Kdo? Teplur nebo ta Vorta? Vorta, Inrina. Chce nás zdržet. Chce, abychom zaváhali. A Teplur chce, abychom loď zničili. Ale pane... Luanda pálí kvantová torpéda. Útočný vzor Maxwell Delta. Opětujte palbu. Nadporučíku, hlaste škody. Přišli jsme o impuls, protržení trupu na palubách 11 a 12. Můstek strojovně. Nadporučíku Medrano. Za jak dlouho budeme mít zpátky pohon? Tady poručík Thompson, pane. Nadporučík Medrano je mrtvý. Snažíme se pohon obnovit, ale bude to trvat alespoň 20 minut. Ale my nemáme 20 minut. Dělejte, co můžete, můstek, konec. Snažil jste se jen ochromit a poslat tam výsadek, že? Dlužil jsem to kapitánu Teplur. Jak je na tom Luanda? Minimální škody, admirále. Má pouze oslabené horní štíty. Spojte mě s Nukem. Admirále, Jak jste na tom, kapitáne? špatně, pane. Přišli jsme o všechny zbraňové systémy a máme ztráty skoro na všech palubách. Štíty jsme obnovili, ale nevím, jak dlouho vydrží. Minneapolis má zbraně funkční, ale jsme bez pohonu a téměř bez štítů. Jsme první na ráně, až se otočí. Budeme vás krýt, admirále. Ne, to nechci. Máte funkční pohon? Ano. Pohon je asi jediná věc, za kterou se můžu 100% zaručit. Admirále, Luanda se obrací. Nemáme čas. Kapitáne, mám pro vás úkol. Otáčíme se, budeme v dostřelu za 30 sekund. Soustřeďte palbu na vlajkovou loď. Vidíte, kapitáne? Válku vedou lidé a ne stroje. Kvůli vám se pokusili Luandu jen ochromit. A to jim přinese zkázu. Ta druhá loď se staví mezi nás a vlajkovou loď. Pochopitelně. Chrání svého admirála. Palte dle uvážení. Kapitáne DeSantisi? Ano, pane? Zaměřte torpéda na Nuk a palte. Na Nuk, pane? Splňte ten rozkaz, nadporučíku. Co to dělají? Proč na nás nestřílejí? Zřejmě nemohou, ale blokují nám zaměření na svou vlajkovou loď. Nebo jen možná pochopili, v jaké jsou krajině. Krajině? To nevíte, jak Sun Tzu popsal 9 krajin? Rozptylující sluje krajina, jenž rozptyluje síly vladaře, co ve vlastní zemi bojuje. Převádíme energii do předních štítů. Nepřátelská loď se obrací. Smrtonosnou sluje krajina, v níž jen bezprostřední boj nás může zachrániti. Neb jinak jsme v ní ztraceni. Další takový zásah nevydržíme. Ještě pár sekund. Ve smrtonosné krajině bojuj. Teď! Admirálův deník, hvězdné datum 51895,2. Hvězdná flotila k nám vyslala posily a mezi tím probíhají opravy na Minneapolis a Nuku. Na povrchu Ratyru jsme objevili dominionskou výzvědnou buňku spolu s několika sympatizanty v místní vládě.
Při pátrání jsme bohužel našli i těla komandéra Kavola a 6 členů jeho výsadku. Zbytek posádky Luandy byl zachráněn. Nám nyní nezbývá nic jiného, než čekat. Můj šéf inženýr odhaduje, že zbraně budou zase funkční za 2 dny, admirále. Nadporučík McCallová se pustila do oprav naplno a díky ní máme zpátky i pohon. S vaším svolením bych ji rád nechal na palubě jako hlavního inženýra. Souhlasím. Děkuji, pane. Jestli je to všechno, myslím, že všichni máme dost práce. A vy si, kapitáne, dojděte konečně na ošetřovnu. Admirále, chtěl jsem se vás zeptat stran té mé žádosti o převelení. Ano, kapitáne, omlouvám se. Ještě jsem bohužel neměl čas jí odeslat. S vaším dovolením bych rád tu žádost stáhnul, pane. Vážně? Jste si jistý? Vždyť víte, že mám občas tendence osobně velet lodi. Myslím, že si zvyknu, admirále. Jsem rád, že zůstáváte na palubě. Já. Můstek admirálu Nansenovi. Poslední posily z hvězdné flotily právě dorazily. Tady Nansen, rozumím. Až po vás, admirále.